Zakempli jsme to v kempu Le Fauta. A to proto, že jsme prostě jeli a najednou jsme řekli, že to je hezká pláž. A tady s tou věžičkou. A hele, on je tam kemp. No, tak jsme tam vyjeli a zakempovali jsme tam. Je to malinkatý kempík v kopci, má kolem sebe dvě pláže, krásný, mělká voda, přístup do vody, teplá, super teplá voda, azurová. Je, jak je v tom kopci, tak má malinkatý místa, prostany, no a je tam neuvěřitelný vedro, ale to je tím, že je prostě hodně neuvěřitelný vedro. Tady to je jedna z těch pláží, kterou má vedle sebe. Vyplavat pořádně. Jak vyplavat? Je asi 450 stupňů Celsia a do toho jsme se ještě uvařili improvizovaný kuře na paprice, protože Bertička chtěla kuře na paprice. Mňam. No, je to mňam? Ano, mňam. Jseš moc hodná. Takový, jako když si to uděláte doma, to je jasná věc. Jaká je večeře, Celestinko? No a sluníčko zapadá a my se konečně tady vydáváme podívat na věžičku se spícím dítětem v nosítku a krásné výhledy v magické hodině na obě pláže. Pláž, druhá pláž, kemp. Je to krása ta Korzika, my tady furt se Šarčí spekulujeme, jestli je Sardinie lepší než Korzika. Zatím favorizujeme Sardiny, protože ji známe líp, ale já si myslím, že jakmile člověk si líp probendí tu Korziku, tak ono to bude hodně teda 50-50. Dneska má být super tropický den, Irno asi nějakých 38 stupňů, paní na recepci říkala 43 stupňů, ale ono to je 38 stupňů ve stínu, který vlastně tady nikdy není v podstatě, takže ono to bude asi randál. Takže jsme se rozhodli teď navštívit koupací jezírka na řece
Le Cabo. A je to, myslím, že to bude to samé, co jsme měli u toho kempu u řeky Solenzara, akorát tady to má větší PR, takže tady je monster parkoviště. Byli jsme hned ráno, takže dáváme snídaně takhle v kufru. Uvidíme, jaké to bude. Le Cavo, asi je tady spousta úseků, kde si můžete vybrat, kam lezete. My jsme vlezli do nějakého druhého, třetího jezera, co jsme našli, jezírka. Bylo trošku pidimidi studenější voda, plavou tady ty samé vodní hadi, co předtím, a je to ideální místo, kde přežít ty čtyřicítky. Dobrýho? Těstoviny s testem a z Náš dvoudenní cyklus v kempu se chýlí ke konci. Budeme se posouvat už definitivně z východního pobřeží. Zítra si dáme na jednu zastávku městečko Corte, který je upředeno historií. Bylo to takový jakoby centrum Korzičanů, kam se vždycky jakoby stahovali před útokama z pobřeží. Tam strávíme jednu noc pouze, protože tam je, že jo, není koupání, a pak zamíříme na severozápadní pobřeží, nebo spíš vlastně ten spíš jakoby sever, a dáme tam zbytek dalších pět nocí.